Dámský krejčí je naprosto čistá komedie, která nemá žádné umělecké ambice. Tak to se zřejmě dlouho nezdrží. A to je vrchol zprostěství. Ale ne. Myslíš? No. Já to přiznávám. Ale to máte smůlu. Tuhle historku jsem už někde slyšel. O tomhle titulu jsem slýchal prakticky celou dobu, co jsem u divadla z úst dramaturgů. Bohužel to bylo většinou v okamžiku, kdy jsme jim vyčítali málo titulů pro lidi. A oni teda argumentovali tím, že říkali, dobře, tak nasadíme Dámského krejčího nebo Na té louce zelený. A mysleli tím, jak si to nejpřímnější, co se může dát lidem, to nejprostší, co můžeme nabídnout, aby se přišli bavit do divadla. Umbrásk, rocí jste o nebe? O kruci. O kruci, to říkáte, ale přesně. To je tak trapné. Je to dost soukromé. Tulváti! Ale ne, já jsem to špatně rozuměl. Výborně, pane. To vysvětlíte někdy jindy? Někde jinde? A ne. Tomu jiné. Ale ne. Ano. Ano. No. Moc galantní nejsi, Vasile. Tahle inscenace je pro mě výjimečná hlavně tím, že se sešlo na jevišti a při každé repríze se schází na jevišti 8 herců, který jsou naprosto v pohodě, na jevišti si rozumějí, užívají si to. A myslím si, že to jde i přes rampu, že i ty diváci, kteří se přijdou podívat na náš kus, odcházejí spokojeně, aspoň nám to dávají dost hlasitě najevo, my jsme moc rádi. Je to prostě radost, jak z naší strany, tak věříme tomu, že i ze strany diváků. Mais pour nous le meilleur, c'est pour nous le pire. Je suis pire dans le meilleur, c'est peut-être là mon erreur. Mais pour nous le meilleur, c'est pour nous le pire. C'est ce que me dit ma sœur en moi servant à qui. Il y a des piccolos qui boivent, il y a des tox qui se maravent. Il y a Raymond, elle grand flave. Il y a des petits connes qui savent, des toutes mecs sont de la plage. Et même si j'enrage, quand je tournerai pas mes rêves. Et même si j'enrage jusqu'à notre mari, jusqu'à notre mari. Yeah.